večer, děkuji. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Já dneska místo politické přednášky jsem vám přines ukázat moje výchovné zážitky. Pořídili jsme vnukovi hračku, je to chlapeček, že jo, tak jsme si říkali, aby nebyl tak nešikovný jako debilní děda, že bude dobrý, když začne odmala vrtat, tak jsem mu pořídil vrtačku. A to je zajímavá, protože jsem mu to šťastně dal a to zmačknete a hleďte. Ať se nám točí hlava. Jú, jsi šikula. Dobrý, jsem si říkal, tak to je dobrý, toho povzbudí. Co ještě můžem opravit? Co ještě můžem opravit? Wow, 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 točí se mi hlava. Točí se mu hlava, prej. Bude to čo? Bude to čo? Hrajem si a pracujem, zábavu si užijem, cool crew. Zábavu si užijem, vypadá, že něco pil už. Teď se jenom zasmál, prostě výborná nálada. Vrtání na hraní. No na co jinýho? Jen si vrtáme a všechno uděláme. No čili já jsem nakonec skončil, takže jsem si říkal, to je krajně nevhodná hračka. Tak hurá do práce. No, protože místo hraní se naučí žvanit. O to dobrá jsem fakt... Práce, parťáku. Buď ticho už, o to jsem opravdu nestál. No.